Chci se tady jednak, pokud jde o kvetavy, Poláci uvádějí, že jaké prostředky to může přinést. Tam tento mechanismus dá se z těch formulací vhodit, že vznikne například už mimo... Není známa cena povolenky. Otázka už mimo teda summit, v spisku se objevily informace, že jedná to s panem Rusnokem o postupu ministerství vlády, může potvrdit a případně zná už mát nějakou jeho reakci. Já bych se chtěl zeptat dál, jestli si myslíte, že do zdravotnictví mělo přijít víc peněz? Souhlasím. Jestli znáte nějakou jinou alternativu promyšleného plánu reformy, než to, co se předložilo? Víte, kdo zvýšil platbu státu za státní pojištěnce? Protože premiér je exekutiva, předseda je přeci jenom trošku vizionář. Tohle to tak do jedné věty se to dá blbě zůstit, jo. To znamená... Možná kvůli tváři, možná kvůli oslovení lidí, možná kvůli komunikaci s médií. Je to komplikovaný, no. Kolegyně a kolegové, malé ještě strpení, vydržte chvilečku, určitě se výsledek dozvíme. Je nějaký problém nebo není problém? Nefunguje tiskárna, takže technický problém, vyhlašuji pětiminutovou nebo takovou pauzičku, nezdalujte se, už to jde, nevyhlašuji tuhle přestávku, chvilečku počkáme. Takže já jsem poprosil, aby tam zůstaly ty výsledky. Jestli to tedy mě neposloucháte, tak prosím vás, co to tam je za výsledek? Takhle to nebylo. Je to druhé hlasování, jo? Hlasování číslo 2. Vy se všichni smějete, ale pojďte si to tady zkusit. Včera dobrý, ne? Jsi kretén, ne? Jo, trojpotku. Jako trojku spíš. Jsem v ohromné formě. To dopadne blbě. Kdo vám tady včera volal? Bez komentáře. A proč to nechcete říct, pane předsedo? Máte proto nějaké vysvětlení, proč k tomu už nechcete mluvit? Nemám k tomu žádné vysvětlení, prostě už jsem, co jsem chtěl, to jsem řekl. Takže zůstáváte nebo nezůstanete na funkci předsedy sněmovny? Co jsem chtěl, to jsem už k této záležitosti všechno sdělil. Ale nám jste to neřekl, mohl byste nám to tady zopakovat? Asi nemohl. Pan poslanec Janeček se hlásí o slovo. Vážení kolegové, hlasoval jsem pro, na svém jsem měl křížek, takže omlouvám se, zpochybňuji hlasování. Teda na sjetině mám křížek, hlasoval jsem. Hlasoval jsem ne, mám tam křížek a se omlouvám. Mám tam ano, zpochybňuji hlasování. Slyšeli jsme námitku. Jestli byste se mi mohl podepsat tady na to. Já mám takovou. Já to na ní bude chybat. Já ji akorát teda teď nemůžu najít. Abyste s tím mohla ještě potom hlasovat. Pane prezidente, prosím. Děkuji vám, pane prezidente. No a kdo vás ji fotí? Tamhle to slečno. Takže ten ministr, to zvládejte tady.
myslíme si, že by bylo dobré udělat předčasné volby, buď to už teď začátkem léta, to znamená někdy v tom termínu evropského předsednictví. Není to možný udělat něco, aby chvíli lidi nechodili a nehlučeli, když tady mám televize? To je takový problém. Ještě jednou, tak je to otázka.